A dneska si jdeme udělat reakce na Fizzyho. Bude to můj první reakce a fakt se těším, protože no, počkej, tady jsem měla tady. Jo, a chci vám poprosit like a odběr, protože za chvilku se dostaneme na 10 odběratelů. Já si myslím, že ten Fizzy dělá fakt jako takový okopírování. Jaké to je a co všechno jsme tam zažili, tak se rozhodně dívej až do konce. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně se za mnou nachází obří nafukovací koule, ve který se dneska pokusíme strávit nějaký čas. A jsem celkem zvědavý, kdo tam vydrží. No já si myslím, že tam jako, jak tam budou mít ten vzduch. Jak? Že oni, jak? Takže dneska rozhodně sledujte až do konce. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned vedle tlačítko zvonečku a podívejte se na stránku fizzyshop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. Jo, já vám dám jako ještě jednou, že ten Fizzy dělá fakt nějaký kraviny velký. Fakt velký. Tak jo, já to nebudu okecávat a jdu se rovnou podívat dovnitř za klokama. Ahoj Fizzy, pojď k nám dál. Tady jsme ti připravili takovou malou židličku, no, nemáš tam opěrátko. Jako... No teda, kluci, tady to vypadá fakt pěkně. Pojď sem dovnitř. No ta ozvěna se mi jako líbí, ale ta průhledná se mně nelíbí. Jako ta barva, kdybych si tam spal, že jako nahej, že jsi tam neměl oblečení a ona ti spadla pešina, že mohli jako si rozsvítit někdo a mohli se ti koukat na pindíka. A možná zbyde něco na tebe. Cože? No, tak to jako mají dobrý jídlo. Lidi, tak tohle je fakt zajímavý, cítím si, jak kdybych byl venku, kluci. Jo, ale to tady takový zajímavý zvuk. Znáš, že tu nemáme postel. No, to souhlasím, Domčo. Já si myslím, že se jako můžeš koukat na oblohu v noci nebo rána. Ale co? Jo. Jo. Já si myslím, že že oni tam jako nemají. Oni tam jako nemají jídlo. Jak to můžu jako přežít? Jak? Já to nemůžu pochopit. Je totiž zima. To jo, tady je to Super čuper. Tak jo, ukáž vám, co jsem si na dnešní challenge připravil. Mám tady první malý manky pitíčko, druhý manky pitíčko, tyhle cookie sušenky, no a Fizzy, tobě jsem koupil tyhle polováčenky a Red Bully. Energie. No, díky moc, homie. Dobře, že tam má jako ty Red Bully, že bych jako mohl nějak tam jako nemohli usnout. Pomoci, já tady mám tyhle ty sušenky a mám tady piškůtky, takže na to se fakt těším, ale Fizzy, ty Red Bully jsou moje, bohužel. Domčo, jelikož si sebou nevzal žádný pití, tak máš smůlu, Red Bully jsou moje. A dáš mi aspoň jedno? No, uvidíme. Tak jo. Kluci, celkem si říkám, že kdyby z vás někdo měl špendlík a do toho ten z toho vypíchnul, tak to tady celý vyletí do vzduchu, anebo aspoň nám to celý splaskne na hlavu, což bych opravdu nechtěl, takže mám celkem strach. Já bych to zkusil udělat, lidi. Co byste udělali v tom, že to napište do komentářů. A lidi, pokud se vám
vám tohle video líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát tak Jo, taky mi dejte like, jo, děkuju. nových 50 000. Tak běžte dolů a klikejte. Lidi, s Domčou nás napadla taková hra, protože Ty ona už je noc. Už je noc. tu máme málo brambory, tak si teď Jako večer. ten kámenský papír teď a kdo vyhraje, tak si může vzít vždycky jednu bramburku. No teda, tak pojďte kluci. Myslím, že to vyhraju já, ne, já to vyhraju. Tak jo. Ještě se posilně manky pitíčkem? Co, já žádný pití ani nemám, tak já jsem to druhý. Výborný, tak můžu jít na to. Tak uvidím. Kámenský papír. Já si myslím, že vyhraje Domča nebo Humi. Co děláš? No teda, Domčo, opravdu si vyhrál. Domča mě podvedl. No tak já jsem to věděl, že Domča vyhraje. A aspoň tenhle drobeček mi tady zbyl. Ale upřímně takhle dlouhou hru jsem vážně nečekal. Já taky ne. Lidi, upřímně, Já bych jsem udělal nic jako něco dobrýho jako něco pěkného v tom východě. napadl mě skvělý způsob, jak teď kluky dostanu. Jak můžete vidět, mám tady vedle sebe ten To bude nějaký zvíře nebo medvěd. pasip. No, tak ho zkusíme maloučko rozepnout. Myslím si, že to tady celý spadne. Ano, jako bych jsem to nedělal. Pojďme na to. Co děláš? No teda, když to padá, si trošku nám to tady klesá. To trhá uši. Zavři to. No, tak co? Lidi, tak tohle mě vážně baví, ale za pranky. Maloučko se nám doufouklo. Trošku víc, ne? No, tak já to jdu zase zapnout, kluci. Tak jo lidi, jako správný rodič, přečtu tady Humimu. Kam to už je noc? Jo, nějaké ještě challenge tu bude. Náš komiks, který mimochodem najdete na stránce Tak koment, dobrý. shop.cz, takže určitě si ho taky přečtěte. Tak Humi, a teď poslouchej. Přečtu ti posedlé figuríny. Celou noc jsme strávili Tohle oni nám říkali, že tam nebude žádná postel. v obchodě se sladkostmi. No teda, To strašidelný. no, myslím si, že trošku jo, ale nechci tě strašit. No, ještě, že tady mám pana Kocůrka Boríska. Jinak bych se opravdu bál. Toho plišáka jako chci mít. A jak se můžete kouknout, mám tady i tohle nový stylový povlečený celý Fyzikru. Tak rozhodně nabíjejte na Fyzishop a Domčo, můžeš začít číst. Tak jo, jdeme na to. Posedlé figuríny. Celou noc jsme strávili v obchodě se sladkostmi. A neuvěříte, jaké dobroty jsme tam objevili. Lidi, tohle musíte vidět. Našel jsem tady tenhle míč, takže si myslím, že bychom mohli Humiho probudit. Tak to bych se mu raději udělal na mamku nebo na tačku. Kdyby zaspal. Spát nebude. Pokud bude chtít spát, tak ať tohle celou kouli opustí. Pojďme je trošku vyplašit. Fizi, něco jsem slyšel o tom, že Humiho probudíme míčkem. Co? Ty jsi to slyšel? No, moc dobrý není, ale ano, Domčo. Jsem Humem. Tak jo, jdem si zahrát Vibiku, ale s Humem. Humi! Bravo, jdem si zahrát Vibiku. Tady rozhodně spát nebudeš! Tam bych jsem udělal nějaký party velký. No, kluci mě teda pořádně naštvali. Já jsem věděl, že to bude nějaký zvíře. Chrupkal jsem se jako správnej humíček brumíček a oni mě takhle vyprankujou. To jim nedaruju, proto jsem jim řekl, že jdu na záchod a mezi tím jsem se šel překlíknout do tohohle vlka. Teď si ještě nasadím masku a půjdu tamhle do nafukovacího domečku za nima. Tak jo, jdu si ještě nasadit masku a bude to všechno kom. Jsem raději udělal nějaký kozel. Tak a jdeme na ně. Kámo, co to je? Co to je úplně? Dobře! Co to je? Co to je? Co? Horemuk? Jaký vlk? Já se sem dostal, cože? Co to je? Dobře!
dobrý prank. Lidi, uděláme ještě nějaký prank za 20 lajků. Tenhle prank se pak povedl. No huby, a vypadá to, že si za sebou nezavřel dveře, takže se to tady úplně ufukuje. Rychle, Huby! Lidi, podívejte se tamhle na tu zeď. Co tam je? Palec nahoru. Cože? Dobře, tak tohle je fakt dobrý. Takže pokud se vám líbí tohle video, tak dejte 50 000 Jo, 20 000, jo? palců nahoru. Přesně tak, běžte dolů a klikejte. Jo. No, celkem mi přijde, že se tady nudí. Jo, docela jo, něco by si zahrál. No, mám tady toho mikrofonu, ale Co? Jo, to znám, to jsem měl někdy doma, ale já jsem to rozbil. Super. Když vyhraju já, tak mi dáš svoje sušenky, ano? Co? A když vyhraju já, tak teda ty svoje nebuly. No dobrá, tak jo, tak začínám. Tak, já mašu třeba tenhle zubek. Tak, já chci sušenky. Já chci Red Bulli. Já sušenky. Red Bulli. Sušenka bude moje. Ne, Red. Jo, super. Mám sušenky a ještě k tomu svoje Red Bulli. Ale to jako bylo dobrý prank. No, si pochutnal. Ježiši, co to je? Co? Dobře, co to je? Já si tady maluju, kluci. Děláš si srandu, co děláš tam nahoře? No maluju si. Co? A co to kreslíš? Boríska, ale moc se mi nepovedlo. No teda? Oh. Tak pojď radši dolů. Vyděsil jsem vás aspoň trošku. Jo, trošku se nás vyděsil, jak se Já bych se jako hodně vyděšcil. dostal nahoru. A homenát usíná. Vyskočil jsem. Dobře, ale uplete mě. Jo. To teda? Taky lidi, vypadá to, že tohle dnešní video je asi už úplně na konci. Takže pokud se vám líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko lajko, pojďme tady dát takových 50 000 a rozhodně ještě klikněte na tlačítko odběrat zvoničko, ať se žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, mějte se hezky a příště zase ahoj! Schaníš Jo a lidi, dejte mi taky odběr a like, jak se vám tady to video líbilo. Natočíme 3 další tady. Dejte mi odběr a like. Čus.